Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a s tím, jak nám krásně začíná víkend, tak nám taky začínají další speciály a další speciální nabídky v prémiovém obchodě. No a samozřejmě to dneska společně všechno podrobně ukážeme. Takže pojďme na to, pojďme se přesunout na hlavní stránky. Přesunuli jsme se přímo mezi novinky a co nás teda tentokrát čeká? Chtěli byste to středně? Na obrázku tady máme dva střední tanky. Tak to je hodně zvláštní název pro speciál, ale už jenom podle toho, jak vypadá ten obrázek, se zdá, že to budou další nabídky v prémiovém obchodě. No a jako další zářijový speciál Posádka je základ, což je teda pravda. Posádka je vždycky hodně důležitá. No a taky jsem to dost teďka poznal na těch polských tancích, tam to bylo dost důležité mít pořádnou posádku. No ale začneme teda těma nabídkama v prémiovém obchodě. Tentokrát můžeme po omezenou dobu v prémiovém obchodě narazit na dva střední tanky. Jeden z nich je Centurion MK5, neboli takovej australský Centurion, dalo by se říct. Ano, australský, ale nebojte se, přesto je pod britskýma tankama, abyste na něm mohli cvičit pořádně posádku. Tahle ta nabídka tady bude ještě 3 dny, takže není až tak moc času na rozhodování. Pokud máte o Centuriona zájem, tak se rozhodujte dost rychle. V nejlevnější nabídce ho můžeme sehnat za 683 korun. No a co v tomhletom balíčku všechno najdeme? No samozřejmě tank Centurion MK5, že jo, bez něj by to nebylo ono. 100% posádky a stání v garáži. Zdá se mi, že poslední dobou ke každému tanku, který si koupíme přes prémiový obchod, dostaneme 100% posádku, což si myslím, že je hodně dobře, protože když na začátku dostanete nějakou 50% posádku, tak s tím tankem si ani pořádně nezahrajete a hnedka jste z toho zklamaný a takový otrávený. Takhle máte rovnou pořádnou posádku a můžete s tím tankem něco zajezdit, i když třeba běžně tu stejnou řadu tanků nejedete. Třeba u Britů nejedete běžně střední tanky, takhle tady už budete mít 100% posádku i tak, takže to si myslím, že je dost dobrý. No a jaký je Centurion? Je to takový průměrný střední tank. Má papírovou korbu a dost silně pancéřovanou věž. Takže podobně jako klasický Centurion. Akorát, že tohle je prémiová varianta a je to taky dost podobný tomu švédskému Primo Victoria. Tělo je dost podobný a herní styl taky. Myslím si, že je to docela dobrý střední tank, na to, že většina osmičkových středních tanků je podle mě taková, no, nic moc, tak tenhle ten mi přijde takovej nadprůměrný. Opravdu hodně dobrý dělo, nějaký ten pancíř na věži, který něco odrazí, samozřejmě neodrazí všechno, ale spousty střel odrazí. No a díky dobrému dělu se tenhle ten tank nestratí ani mezi desítkama, i když samozřejmě lehký to tam mít nebude. Ale pokud znáte slabý místa, tak si myslím, že to s tady tím tankem tak nějak zvládnete. Dokážete si nastřílet hodně, získáte spousty kreditů a spousty zkušeností. Za mě teda Centurion rozhodně dobrý střední tank, doporučuju. I když třeba já bych si z osmičkových premiáků asi vybral jiný střední tank, asi 15KR, ale i tenhle ten Centurion je dost dobrý. Samozřejmě i vaše názory mi napište dolů do komentářů, zajímal by mě váš názor na Centuriona, na australského Centuriona. Takže všechno mi to napište dolů, můžete na ně napsat i nějakou vaši malou recenzi. No a druhá nabídka, T-34-3, standardní nabídka samozřejmě, zase nejlevnější balíček. Tady ten střední tank v nejlevnějším balíčku seženeme za 986 korun. Vidíte ten cenový rozdíl? To je o dost víc než u toho Centurionu, takže tady už to taky je potřeba zvážit, jestli se to vyplatí, že jo. V tomhletom balíčku zase najdeme tank a stání v garáži. Pozor, není tady ani 100% posádka a přesto ten balíček stojí tolik, no je to docela zvláštní, že jo. Myslím si teda, že asi více vyplatí ten minulý balíček, ale kdo opravdu chce T-34-3, tak samozřejmě půjde po tady to balíčku. No a co je T-34-3 zač? Je to takovej docela dobrý střední tank s dobře pancéřovanou věží, vlastně stejně jako ten Centurion, i když samozřejmě tím, že tady ten tank má úplně jiný tvar, tak se hraje trošku jiným stylem. Dokonce má i nějaký pancíř na korbě, ale na ten se určitě nedá spolehat. Je to teda osmičkový tier, samozřejmě, stejně jako ten Centurion, a má omezený matchmaking maximálně mezi devítky. A teďka už si určitě říkáte, kde je problém, proč to má omezený matchmaking? Vždycky, když má nějaký tank omezený matchmaking, je někde nějaký problém. No a tady je ten problém v tom, že to má hodně zvláštní dělo. Na jednu stranu to dělo je dost dobrý, na druhou stranu dokáže hodně potrápit. Ono totiž to dělo je stejný jako má třeba IS-6, akorát že na středním tanku, takže dává 390 poškození, ale v základu má 175 průbojnost, nebo nějak tak myslím, pokud to nějak teda neměnili, tak 175, ono teďka jak se chystají ty změny na tyhle ty tanky s omezeným matchmakingem, tak kdo ví, co bude s tím tankem potom, že jo.
ale teďka to má asi těch 175, no a potom tomu ještě může nabít goldovou munici. Ta má asi 250, což by bylo krásný, ale goldová munice jsou hity, takže na to je potřeba dát si pozor. Pokud byste opravdu chtěli vědět, co vás u toho děla čeká, tak je to úplně stejný dělo, jako má 112, nebo VZ 111, anebo samozřejmě VZ 111 Alpine Tiger, takže tam můžete tohleto dělo vidět taky. No a to dělo dost dokáže potrápit. Slabá průbojnost, slabá přesnost a ty goldy jsou takový, no, hity prostě, takže není to úplně ideální. Zároveň ale, na to, že je to střední tank, tak samozřejmě to, že dává na ránu 390, je úplně úžasný. A zároveň to dělo nenabíjí až tak dlouho, takže to má i docela dobrý poškození za minutu. Opravdu, dokážete s tím udělat hodně, ale musíte vědět, kam tanky střílet a potřebujete i taky trošku štěstí. Pokud vás to dělo bude trápit s tou přesností, tak si moc nezahrajete. Určitě bych T-34 doporučil, ale převážně spíš zkušenějším hráčům. Když bychom ale měli porovnávat to, jestli tyhle ty dva balíčky jsou výhodný, tak samozřejmě ten balíček na toho Centuriona je výhodný a tohleto až tak moc ne, prostě no. Jako je to zvláštní dát toho Centuriona a tohleto vedle sebe a za toho Centuriona chtít kolik? 683 korun a za tohleto 986 korun a nedat k tomu ani 100% posádku. To si nemyslím, že je úplně dobře, možná by to chtělo trošku asi tady přehodnotit, jestli opravdu jako dávat tyhle ty dva palíčky vedle sebe je dobrý, protože tady jasně vychází ten Centurion líp než tohleto, navíc, jak říkám, tady u toho vás neskutečně potrápí to dělo, ale výhodou je ten omezený matchmaking, který se dokáže pomoct. Zároveň T-34-3 je takovej typ 59, ano, je to takovej typ 59 akorát s jiným dělem. Je to myslím i téměř stejný tank, když je postavíte vedle sebe, tak téměř žádný rozdíl nepoznáte. Celkově teda 34-3 je podle mě docela dobrý střední tank, hraje se s ním docela dobře, hodí se i na splnění spousty misí, ale je docela otrava se s ním naučit opravdu hrát a mít na něm nějakou dobrou posádku. Bez posádky tohle to určitě nepůjde, s tímhletím dělem v žádném případě. No ale to bychom měli tuhletu nabídku, i tak jako pokud už se vám chce za to dávat tu tisícovku, nebo skoro těch 1000 korun, tak jako asi lehce doporučuji, ale Centuriona doporučuji určitě víc. I tady u toho tanku mi napište váš názor na to a porovnejte i tyhle ty dvě nabídky, tu cenu a co je v těch nabídkách. Já nevím, no, mě ten Centurion prostě přijde výhodnější a tohle to mi přijde takový divný. No ale když už mluvím o tom, že tady ten tank potřebuje dobrou posádku, tak tady máme ten speciál, který podle názvu se bude týkat posádky, takže se na něj pojďme podívat. Zářijový speciál, posádka je základ. No tak co tady máme tentokrát pro posádku? 50% sleva na výcvik nebo přeškolení posádky. To by se mi hodilo, když jsem expil ty polský tanky. Ale no tak. Tomu ještě 50% sleva na obnovení schopností posádky, což teda možná i využiju dokonce. Mám tam jeden tank, u kterého bych chtěl možná trošku změnit ty specializace, protože jsem je tam vybíral, když jsem začínal hrát a ještě jsem taky nevěděl, co mám vybírat, takže to se mi možná bude hodit. No a pokud někdo z vás si chce obnovit schopnosti na posádce, tak doporučuji tady toho využít. Třeba obnovení těch schopností, když už máte jako čtvrtou schopnost, tak se to určitě vyplatí udělat za goldy. A proč ne v 50% slevě, že jo? No a pak tady máme lepší míru konverze. Jedna volná zkušenost rovná se 10 zkušeností posádky. Tohle není nic pro mě teda, to ani já moc nedoporučuju, protože volné zkušenosti se podle mě dají utratit mnohem líp, než za zkušenosti pro posádky. Radši si to nechám třeba na Artiny, nebo prostě na nějaký takový tanky, až budu potřebovat. Zjišťuju teďka, že u toho Excalibra potřebuju třeba ruský Artiny a žádnou nemám. Takže je možný, že právě na ty volné zkušenosti dojde. Ale bych zapomněl, tady ten speciál probíhá od 8. až do 11. září, takže v tuhle tu chvíli, kdy na to koukáte, už ten speciál probíhá, takže ho neprošvihněte. No ale tyhle ty slevy a bonusy jsou pěkný, ale myslím si, že mě bude víc zajímat, jaký tu jsou mise pro nás připravený a co nám přidá víc zkušeností pro posádku. Hnedka ze začátku posádka je základ, dvakrát více zkušeností posádky za bitvu. Krásný začátek, ale co je cílem? Zahrát si bitvu a umístit se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle základních zkušeností. Takže stačí aspoň něco zahrát. Omezení dá se opakovat a pouze vozidla 4. až 10. úrovně. Tady trošku nechápu to omezení na ty týry, protože proč? Proč to nemůžu plnit i jedničkovým týrem? Proč i tam nemůžu rychleji expit svou posádku? Pokud prostě chci hrát jedničkou, tak proč? To nevím, to je přijde takový divný, ale jinak úžasná mise. Proč ne?
Výborný. Další je tady zdravá posádka pro zdravý tank. Odměnou je velká lékárnička a jeden žeton na misi, posilte si posádku. Takže zase budeme sbírat žetony. Cílem získat v libovolném počtu bitev 5000 zkušeností. No tak to by mělo jít docela jednoduše, zvlášť pokud se nám tam započítají třeba i dvojnásobky, že jo, tak to bude bez problému. Pouze náhodné bitvy a pouze vozidla 4. až 10. úrovně, takže každý den můžeme získat 3 tyhle ty žetony a 3 velké lékárničky, tak velká lékárnička se hodí. Já jsem teďka přišel ovšem spotřební doplňky, takže se mi budou hodit i ty lékárničky. Jako další je tady týmový duch. Odměnou je jeden žeton na misi, posilte si posádku. A cíl je vlastně úplně stejný, získat libovolném počtu bitev 5000 zkušeností. Ovšem zároveň bejt v klanu, takže zase je tady ta výhoda pro ty hráče, kteří jsou v nějakém klanu. Protože místo toho, aby za jeden den získali 3 žetony, můžou získat klidně 4 žetony. Ale pozor, týmový duch se dá splnit pouze jednou, takže jenom jeden den si můžete pomoct tady tím žetonem za to, že jste někde v klanu a za to, že hrajete. No a poslední, posilte si svou posádku, což je právě ta mise, na kterou sbíráme ty žetony. Získáte 6 žetonů z misí, zdravá posádka pro zdravý tank nebo týmový duch, omezení jednou na účet a odměnou je 10 osobních záloh plus 200% zkušeností posádky na 1 hodinu. Tak to se mi bude hodit, protože ty jsem teďka docela využíval tyhle ty zkušenosti pro posádku, takže určitě tohle to budu plnit, to se opravdu hodí. A určitě doporučuji i vám to splnit, protože vždycky se hodí mít dobrou posádku. Když potkáte stejný tank, tak o vítězství samozřejmě rozhodují i vaše zkušenosti, ale zároveň i vaše posádka. Jestliže nepřítel bude nabíjet o vteřinu dřív než vy, tak ho neustřílíte, když má ten stejný tank. Takže doporučuji tady to využít, ať už to vylepšování posádky, že tady máme ten dvojnásobek zkušeností pro posádku, anebo potom ty zálohy, které nám to vylepšejí ještě víc. Rozhodně doporučuji tyhle ty mise splnit a myslím si, že dobrý. Nabídky v prémiovém obchodě celkem fajn, hlavně Centurion. Tady u toho se hlavně těším na ty mise, protože úplně nevím, jestli tady to využiju, že jo, ty slevy. Nejsem si úplně jistý, jestli opravdu budu obnovovat ty schopnosti, ale možná ano. Ale celkově super speciály, takže zase bude co hrát i o víkendu. No a my už si teďka pojďme vrátit zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže k mojí KV5 a mojí posádci, která nejspíš tady ten speciál ani pořádně nepocítí, protože potřebuje už tolik zkušeností na další procento, že to je příšerný. No ale každopádně se dostáváme na závěr dnešního videa, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi vaše názory na speciál a na ty nabídky, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se nás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!